by si pouštěl ty detonace až po jídle? My jsme tady jak na frontě. Taky mu nic neřeknete, necháte kluka, aby si dělal, co chtěl. Pojď si se dojíš, konečně máme jídlo už, no konečně, zase řízky, smažený, jen do mě, to je na moje zdraví jako dělaný. No, zas má tu hlavu, kudy škopne do denu.